Tartárie byla na území Ruska, byl to takový stát, který byl zničený obrovskou vlnou tsunami bláta. To bláto se přehrnulo přes celou Evropu, proto si můžeš všimnout, že do půlky Itálie jsou vykopávky třeba 2 metry pod zemí, ale pak se přeženeme na jih Itálie a tam už jsou tam se nemusíš kopat pod vykopávky, tam jsou nahoře. Přilezli sem prostě jakoby mimozemšťani, prostě z jiné planety obyvatelé a oni se umístili na Měsíci. A ten Měsíc prostě byla jejich základna a oni z toho Měsíce plánovali zničit Zemi. Tak prostě ta válka, ta Tartárie s nima vedla válku a jediná šance, jak prostě byla zničit ten Měsíc, tak prostě oni poslali obrovskou atomovku, která prostě roztrhla ten Měsíc a zničila ho, ale bohužel jeden velký kus toho Měsíce se zřítil do našeho oceánu tam, zvedl obrovskou vlnu tsunami bláta a oni prostě zahrnuli celou od té Tartárie do půlky Evropy, skoro celou Evropu zahrnuli blátem. No a pozor, a jak zničili ten Měsíc, tak prostě, že jo, Měsíc, on ovládá oceány, tak oni museli postavit nový Měsíc, tak postavili nový Měsíc. A to, co vidíme my, to je umělá planeta, to má železnou konstrukci a na tom je prostě nanesená prostě hmota, protože všechny planety se otáčí, Měsíc se neotáčí.